pánové, přistáli jsme na letišti v egyptské Hurghadě. Místní čas je zde o hodinu více, to znamená je 8 hodin 45 minut. Venkovní teplota je 32 stupňů Celsia. Dámy a pánové, zůstaňte prosím sedět při poutání, dokud letadlo zcela nezastaví a nezhasne světelný transparent. Připoutejte se jménem celé posádky kapitána Koubka, vám zde přejeme krásnou dovolenou a těšíme se s vámi na setkání při vaší zpáteční cestě na palubách letadel společnosti Rebel Service. Ještě jednou se vám omlouváme za opoždění od té Prahy. Mějte hezký den a nashledanou.